Dneska je sobota 17. a já jsem včera byla vzhůru asi do jedné, abych dočetla jednu knížku, takže mě tak napadlo, že bych mohla udělat takový čtecí vlog. Zrovna teď chci začít jednu knížku, která je hodně populární na TikToku a všude na sociálních sítích v komunitě čtenářů. Tady mám dneska s sebou knížku A Good Girl's Guide to Murder od Holly Jackson. Je to teda trilogie, ještě plus prequel, nebo prostě novela, nevím, jestli je to prequel úplně. A ten nemám, ale jinak ty tři knížky mám. Takže mě napadlo, že udělám video, jak to čtu. Mám samozřejmě i TikTok, kde postuju o knížkách, takže tam mě určitě můžete sledovat. Tam je teda daleko víc lidí, než je tady, protože ten účet mám už asi 2 roky. Ale je to zaměřený jenom na knížky, takže nevím, jestli to bude úplně všechny zajímat, ale mě to baví. Tohle video je teda bez Sáby, protože ta přímo knížky nesnáší. Určitě nás taky nezapomeňte sledovat na Instagramu, který máte teď tady. A můžete se podívat i na další videa na tomhle kanále, který nejsou o knížkách. Tohle je první knižní video tady. Chtěla bych jich udělat teda hodně víc. Teď plánuju další vlog v dubnu. Teď razíme zase na dovolenou. Nebudu říkat kam ještě, ale bude to překvapení. A vlogy, já na vlogy koukám pořád ve volném čase, takže tak. Zároveň jsem to chtěla proložit i těma knížkama, protože knížky jsou další část mýho života, kterou mám nejradši. Je to dobrý i to kompenzovat, to cestování, a já jsem extrovert, takže já mám ráda společnost lidí, ale zároveň taky je toho někdy moc a chci si sednout doma a číst. Já a už to nebudu okecávat a půjdem na to rovnou. Taky jsem včera měla teplotu 37,2. Tady kafíčko jsem si přinesla. Teď bych asi si nějak poznačila tady ty lepíky, jaká barva bude co. Tato knížku i četla moje kamarádka a četla ji v češtině, tu knížku, a je fakt hodně dobrá prý. Si tady náhodně nalepím zatím 2 lepíky a pak se rozhodnu třeba přidat a popsat to nějak, co každý znamená. Takže nějak takhle to zatím vypadá. Takže jsem zjistila, že tady občas nejsou stránky napsané. Tady je třeba 6. stránka. Tady, že on není 7, 8, 9 nic, 10, 11 nic, 12 nic a pak je tady 13 prostě. Což je zajímavý, jo? Ale ta knížka je hrozně hezky udělaná. Jsou tady takhle dole vysvětlivky a je to celkově hrozně propracovaný. Jsou tady takhle zprávy i. A já jsem na 7. stránce zatím. Už jsem použila 1 lepík. Dneska je 2. den našeho čtecího vlogu. Jsem na straně... Proč tam prostě nejsou napsané ty stránky všude? 37... No, tak jsem asi na straně 42. Už jsem si tam poznačila i nějaký věci, tam lepíky. Nějak jsem to nedomyslela, oni nějak moc nejsou vidět. Prostě se mi líbily takhle v tom platu. Furt jsme se k ničemu nedostali ještě. Baví mě to,
Je to teď hodně formou jakoby rozhovoru, že je to zajímavý, je tam jenom souvislý text. Nevím, jak je to možný, ale vždycky skončím číst na nějaký stránce, která tam nemá to číslování. Takže jsem na nějaký stránce 54. A zatím musím říct, třeba tady, co mám takhle napsáno, tak jsem snad nepsala do knížky takhle hodně myšlenek. Asi to bude tím, že se mi líbí hodně ten koncept toho, že si sama vymýšlím ty teorie, kdo je podezřelej a kdo to mohl udělat, že nevím, kdo to udělal a snažím se to vymyslet, jak by to mohlo být a snažím se ty nitky dát dohromady a vytvořit nějaký vzor. Já nemám ráda detektivky, protože mi vadí v tom vyšetřování ty policajti. Mám ráda thrillery spíš, kde se vlastně ta policejní linka vůbec nevyskytuje většinou a když tak jenom okrajově. A není tam do toho nějak zabředáváno a už vůbec to není z jejich pohledu. Kdyby se to dalo pojmout jako detektivka, jenže je to v rukách 17-letý holky, takže to vyšetřuje vlastně moje vrstevnice, kde je třeba mapka. Už druhou kapitolu je tady vždycky na konci, úplně na konci té kapitoly, té poslední stránky, je tam přidaný jakoby jeden podezřelý, takže teď už máme dva. Jsem na stránce 106 a začala jsem přidávat tady ty větší samolepky, protože už se mi to nevešlo tady po těch okrajích stránek. Se mi prostě stává, že čtu, něco vymyslím, tak si tam lípnu ten papírek, napíšu tam teda tu moji teorii, nebo co mě prostě napadlo, a čtu dál a o dva řádky níž je tam prostě úplně to stejný, že jí taky napadne. Já z tam úplně pracně vypisuju a přemýšlím, mám si hlavu s těma slovama kolikrát a prostě pak se jdu o dva řádky dál a tam je to napsaný. Teď jsem teda na začátku 13. kapitoly a na konci tady už máme 4 podezřelí. Dneska jsem nakonec ve škole docela četla, jsem na straně 173, začínám 18. kapitolu. A lepíky mám docela dost už. A taky jsem byla dneska na nákupu a koupila jsem si Achillovou píseň nebo The Song of Achilles od Madeline Miller. Je to teda o Achillovi a Patroklus. Je to vlastně teda jejich příběh a je to hodně smutný. Je to hrozně hezky napsaný, já jsem to odkládala jenom kvůli té angličtině, protože jsem to nechtěla číst v češtině, ale zároveň jsem se bála, že tam bude těžká angličtina. Přece jenom jsou to ty řecký báje. Když čtete Doriana Graye prostě, toho jsem četla v češtině, v angličtině bych si na něj asi netroufla, protože ten jazyk je bohatší daleko, ten Oscar Wilde má hodně zabarvenýho, má ty slova hrozně pěkný, ta slovní zásoba je hrozně bohatá. A právě se mi líbí, že v češtině je daleko větší slovní zásoba, je daleko vyšší rozsah. To, co řekne v češtině 10-15 slovy, tak v angličtině, angličtina to shrne do jednoho slova, max do dvou, a nemá to žádný synonyma. Kdežto v češtině ten jazyk je hodně bohatý, je hodně rozvětvený. I tady musím říct, že je to rozdíl oproti ostatním knížkám, co jsem četla, v tom, že ty slova jsou složitější některý. Neodhadnu, co to je, jde to napsat daleko jednodušeji v té angličtině, ale je to prostě libozvučnější, dá se říct. Já to vyrozumím
z kontextu naštěstí, ale prostě jsem zvědavá občas, takže občas si to googlím, co to znamená přesně. Dneska jsem mi ve škole zlomila vazba, když jsem četla za penálem o hodině. Takhle to asi není vidět, ale je chudinka zlomená. Poskytnu detailnější záběr. Tak jedu číst až teď, je asi půlnoc už, ale já jsem dneska už spala, takže asi moc nejsem unavená a neměla jsem moc čas teď doma na čtení, protože jsem stříhala na druhý kanál Edit na Interstellar, což jste ten film neviděli, tak se na něj určitě podívejte, je to jeden z mých top 3 vůbec nejlepších filmů, fakt. Viděla jsem ho snad 20krát, možná víc, a je to tak skvělý film, že teď už vážně půjdu číst. Tak právě jsem dočetla. Tady jsou lepíky. A já jsem právě dočetla epilog. A bylo to prostě dokonalý. Nemůžu teda spoilerovat, ale na konci tam byl jako takový uzavření, prostě takový proslov. A bylo to fakt jako úžasný, fakt se mi to líbilo moc. Nakonec, jak jsem měla ty teorie, tam bylo vlastně jakoby dost podezřelých a já jsem měla jako takovou teorii, dvě teorie a obě byly správný. Mě to vždycky jako většinou knížky odradí, když takhle odhadnu ten konec. Teď se mi to fakt líbilo ještě víc a je to určitě za mě 5 hvězdiček, určitě si tu knížku přečtěte, je to fakt dokonalý. Já miluji teda true crime, já pořád koukám na podcasty a tak. Teď si chci úplně do pokoje nechat udělat tu tabuli těch podezřelých, protože s těma nitkama, protože to je úplně skvělé. Protože si myslím, že je to jedna z nejlepších knížek, teda co jsem přečetla vůbec za mě. Tady to byl teda zároveň závěr videa, doufám, že se vám aspoň líbilo. Jestli jo, tak dejte like a odběr. A zase se na vás budeme těšit u dalšího videa snad se Sábou, takže se vidíme příště a čus.